tak přesto účast je velmi slušná a hlavním bodem bylo nadcházející jednání u nejvyššího správního soudu. Víme, že pondělí začíná druhé kolo obytím či nebytím dělnické strany. My jsme přesvědčeni, že opět v tom volebním klání, nejenom v tom nadcházejícím volebním, ale že v tom soudním uspějeme. A konec konců jsme připraveni trochu přistihnout křídílka panu Sokolovi, protože si myslíme, že argumenty pro zákaz dělnické strany neexistovaly a neexistují. Ať se nám pan Sokol raději postaví v čestném volebním plání, jakožto bývalý úspěšný senátní kandidát v roce 96. A při této příležitosti ho vyzývám, ať se mi postaví v senátních volbách na podzim tohoto roku, protože jsem se rozhodl kandidovat v senátních volbách ve volebním okrsku číslo 4 Most. Já si myslím, že to je lokalita, kde máme velmi dobrou šanci uspět, kde se můžeme probojovat do druhého kola tohoto volebního plání. A jsem přesvědčen, že lidé z této oblasti nezapomněli na to, kdo jim v těžkých chvílích podal pomocnou ruku, kdo se jich zastal, kdo jim nabídl řešení. Takže jsem přesvědčen, že uspějeme, hodláme kandidovat i v jiných volebních okrscích, například Ústí nad Labem, a tam nasadíme do voleb bývalého poslance parlamentu České republiky, pana Rudolfa Šmucra. Zvažujeme i další okrsky na severu Moravy, je to zatím v otázce jednání, nicméně kromě těchto senátních voleb se budeme připravovat pečlivě na volby komunální a samozřejmě na ty nadcházející volby pro nás nejdůležitější, a to jsou volby parlamentní, protože ať už verdikt bude jakýkoliv, dělnická strana v těch parlamentních volbách kandidovat prostě bude, ať se to současnému zkorumpovanému režimu líbí nebo ne. Tolik jenom na úvod a nyní je prostor pro vaše dotazy.